Nakonec se vyvinul živočišný druh, známý jako člověk. A objevil se u něho první záblesk inteligence, která přinesla mnohé plody. Oheň, nástroje a zbraně, lov, zemědělství, rodinu, vesnici a národ. Chybí už jen jedna maličkost. Velký vůdce, který by sjednotil rozhádané kmeny, uchopil moc nad celou zemí a vytvořil odkaz, jež přetrvá věky. Civilizaci. Pro herního designéra je to něco jako svatý grál. Pracovat na deskové civilizaci spolu se Sidem Meierem, duchovním otcem počítačové civilizace. Znamená to strávit mnoho hodin hraním deskové i počítačové verze, zanedbávat domácnost a podobně. Jednou z nejúžasnějších věcí na této deskové hře je to, že obsahuje všechny silné prvky původní počítačové verze a kombinuje je do zcela nového herního zážitku. Je to opravdu klasická civilizace, ale není to počítačová hra. Přímo na vašem stole vám nabídne budování vlastního impéria. Jednou z hlavních výhod této hry je to, že ačkoliv jde o monumentální budování vlastního impéria, nemusíte tím strávit zbytečně mnoho času. Oproti počítačové verzi je zmenšené měřítko hry, aby nezačala brzy nudit. Pokud chcete vyzkoušet vše, co nabízí počítačová verze, bude vám to trvat týdny, zvlášť pokud hrajete proti lidským protivníkům. U deskové hry vám stačí jeden večer, abyste spatřili výraz hrůzy ve tvářích vašich přátel, když dovedete svůj národ k vítězství. Na začátku máte jedno jediné malé město, které představuje střed vaší říše, a z ní se snažíte vybudovat celé své impérium. Snažíte se šířit svůj vliv po mapě a potkáváte další národy, se kterými můžete obchodovat nebo válčit. Přitom se snažíte stát se nejslavnějším národem světa, vést své obyvatele k velikosti a nesmazatelně se zapsat do historie. Když rozbalíte hru a chcete hrát, musí si každý nejprve zvolit svůj národ, který chce vést. Pak připravíte suroviny a zvláštní schopnosti, se kterými začínáte hru. Dále se připraví mapa. Ta se sestavuje náhodně z mapových dílů lícem dolů. Takto sestavený svět je tady pokaždé jiný. V průběhu hry ho musíte zkoumat a odhalovat a přizpůsobovat se mu během rozšiřování své civilizace. Každý hráč má svůj národ, který je popsán na příslušné referenční kartě. Dále startovní díl mapy, na kterém vždy začíná a který je pro každý národ unikátní a zvlášť navržený pro jeho potřeby. Jedna z věcí, která vám umožní skutečně si užít deskovou hru civilizace, jsou čtyři různé cesty vedoucí k vítězství. Můžete vyhrát prostým použitím vojenské síly, díky kultuře svého národa, pomocí vědeckých objevů a výzkumu nebo hromaděním ekonomické moci. Tyto čtyři způsoby vítězství se velice liší a odlišuje se i strategie, které kvůli nim budete objevovat. Hlavní esencí civilizačních her je zkoumání a objevování nových technologií a vynálezů. Zvítězit lze i pomocí vědeckého pokroku. Převratnou myšlenkou při vývoji této hry byl nápad uspořádat technologie do pyramidy místo do obvyklého stromu. Abyste mohli zkoumat technologie vyšších úrovní, musíte mít vhodný základ z úrovní nižších. Pro objevení technologie druhé úrovně, tak potřebujete dvě technologie první úrovně a tak dále. Nejdříve tedy musíte prozkoumat nižší technologie a to je velice zajímavý prvek. Zajímavým okamžikem při vývoji hry byla také návštěva ve studiu Firaxis. Všichni ve Firaxis byli velice přátelští a nadšení z deskové verze civilizace. Provedli nás po firmě a pak jsme zasedli v zasklené zasedačce nad hrou a začali testovat. Občas se zastavili ostatní zaměstnanci a koukali přes sklo, co to vlastně děláme. Nakonec nám předvedli počítačovou Civilizaci 5 a to bylo vážně inspirující. Celkově šlo o velice zajímavou návštěvu. Všechny své hry před vydáním velice důkladně testujeme. Je to pro nás určitá věc cti. Během testů civilizace jsme se snažili dotáhnout každý aspekt hry a vyhladit ho do křišťálového lesku.
Několikrát jsme změnili bojový systém, aby byl zajímavější a aby spolu nakonec vše dobře ladilo. Pevně doufám, že lidé řeknou, ano, tak tohle je opravdová civilizace. Že se hraje stejně skvěle jako počítačová civilizace, ačkoliv je to desková hra. Byl bych rád, kdyby lidé pak řekli, zahrajeme si znovu, ale příště zkusím raději tohle a tohle. Aby skutečně přemýšleli o tom, jak budou příště hrát.